father of juicing. Zní to skvěle, já vím. Zní to... Věřím, že nemusím vysvětlovat, že se jedná pouze o můj názor a pohled na danou věc. Velmi uvítám tvůj komentář dole pod videem a pokud se ti video líbí, foukni tam like, odběr i se zvonkem a sdílej. A jestli chceš být přímo u zdroje, najdeš mě na twitch.tv/arentia každé úterý, středu, pátek, sobotu a neděli od 13 hodin. Úžasně. No, neděste se, není to nic perverzního, i když by se možná mohlo zdát. Člověk, který si říká father of juicing a který se jinak mimochodem jmenuje Jay Cordage, byl celkem zajímavý chlapík. Nevím úplně, jestli v té pozitivní nebo spíš negativní rovině, ale jednu dobu byl dost populární. A to hlavně díky jeho názoru, až možná spíš životnímu postoji, že vlastně je zdravej a přežívá pouze na čerstvý šťávě z ovoce a zeleniny. Yep. Ono to tak nějak vlastně celý vzniklo tím, že tenhle ten člověk mimochodem byl velmi populární, velmi úspěšný a vydělával si fakt velký peníze, což jsem teda se dočetla, až když jsem se tady otevřela asi tak 50 záložek na Wikipedii a ještě jsem si o něm jako dál projížděla nějaký info. Nicméně, Jay Cordage, je to člověk, který svýho času byl opravdu populární. Já bych řekla, že dělal něco na způsob, jak máš takový ty teleshoppingy a tohleto. V podstatě víceméně propagoval jednu dobu produkt na odšťavňování. Prostě odšťavňovat nějaký speciální, pak to mělo i nějaký ještě jako řekněme novější řadu. Nicméně, on vlastně tvrdil, že ve věku 20 let mu jistá metoda, takzvaná Gerstnova, jestli to říkám správně, vydržte, já se podívám. Gerstnova, ano. Že takzvaná Gerstnova metoda mu zachránila život a v jeho 20. roku života mu vyléčila rakovinu. Ano, což je velmi, velmi odvážný tvrzení. Tenhle ten Gerson, Max Gerson, byl v podstatě, on to nebyl asi přímo úplně doktor, jo, ale každopádně tenhle ten člověk vyvinul jakousi Gerstnovu terapii, kterou léčil všechno možný. Zpočátku to, co jsem se dočetla, tak to byla třeba migréna a tuberkulóza, protože migréna, tuberkulóza, to je skoro to samý, že jo, samozřejmě. A po čase tak to začal léčit i rakovinu. Sám potom umřel, jestli se nepletu, přímo na rakovinu. Nicméně ta jeho metoda léčení spočívala vlastně v tvrzení, že v těle se ti nahromadějí toxíny, jo, různý prostě, jako přehromadějí v podstatě. Nejenom toxíny jako takový, ale prostě přehromadí se ti tam různý látky, které samy o sobě škodlivý nejsou, ale ty jich pak máš jakože prostě hrozně moc a začnou škodit. No a pitím vlastně šťávy, ať už ze zeleniny nebo z ovoce, by si se toho vlastně mělo zbavit. V podstatě dát pryč všechno živočišný. No, takže taková velmi, velmi, velmi pestrá strava, co si budeme povídat. A tímhle tím způsobem léčil vlastně všechno od migrén až na konci snad po rakovinu. No a tenhle ten právě člověk, ten Jay Cordage, tvrdí, že se tím vlastně vyléčil. Jo. A zároveň přes ty roky, kdy on vlastně prodával tyhle ty odšťavňovače a propagoval tenhle ten svůj životní styl, kterým mimochodem spousta lidí, opravdu velké množství lidí s tím nějakým způsobem tomu propadlo a začali to zkoušet taky. Spousta lékařů to několikrát vyvraceli, že tento způsob léčení je nemožný a že rozhodně něco takového nemůže vyléčit rakovinu a tak dál a tak dál. Nicméně lidi samozřejmě se velmi rychle nechají zblbnout nějakým určitým charizmatem a proslovem a přece jenom ten člověk jako takovej působil opravdu velmi fit. No, takový štíhlej, vysoký pán,
který tvrdil, že mimochodem se hodlá dožít, teď nevím, jestli říkal přesně 100 nebo 104 roky, teďka nevím, každopádně tvrdil, že tady bude ještě jako do stovky přes stovku. Tenhle ten pán mimochodem umřel v jeho 93 letech, co jsem našla na Wikipedii, někde jsem se dočetla, že i snad 94, ale tady píšou teda, že ve věku 93 opustil náš svět. Ještě bych se chtěla vrátit k tomu Gerstnovi, k tomu lékaři, na základě kterého vlastně mu byla doporučena tomu Jayovi právě ta terapie šťávama, odšťavňováním mrkví a já nevím čeho všeho. A tak bych jenom chtěla říct, že ještě ten mimochodem ten Max Gerson, nebo Gerson, když vlastně umřel, tak jeho dcera dál pokračovala v týhletý jeho, řekněme, v té jeho terapii vlastně se to snažila dál x let v podstatě jako živit vlastně, jo, dotovat a tak dál, takže aby to jeho, ta jeho firma nebo prostě to jeho jméno, aby nějak nezaniklo. Nedočetla jsem se, jestli to bylo úspěšný nebo ne, ale jenom taková zajímavost, že já nechápu, jak do toho někdo může do takovýhle blbosti jako rvát peníze, ale dobře. Zdravíčko, ahoj. A každopádně teda Jay Cordage je člověk, nebo byl člověk, který do lidí cpal nesmysl o tom, že dokážou žít ne pár měsíců, ale roky. Do konce svého života dokážou přežívat na odšťavnění, v podstatě na šťávě ze zeleniny čerství. Mimochodem, ještě abych jenom upřesnila tu metodu toho Gersona. Prosím vás, ještě zapomněla jsem na důležitou věc. Vlastně po vás se vyžaduje, abyste každou hodinu vypili sklenici čerství, šťávy, nevím, třeba z mrkví nebo z něčeho takového, ze zeleniny. Jenom bych chtěla říct, že mimochodem odšťavněná zelená zelenina, to znamená salát nebo já nevím, třeba co. Co vás napadne zeleného, já nevím. No prostě tenhle ten typ zeleniny, když odšťavníte nebo když se o to snažíte a ještě ho třeba snažíte se jako rozsekat v mixéru, je to hrozně odporný. Je to fakt chuťově, to není dobrý, já jsem to zkoušela, nedá se to žrat bez nějakého přidaného prostě dochucovadla nebo jo, s něčím prostě dalším, co tu chuť přebije, fakt je to humus. Mrková šťáva sama o sobě taky teda není žádný úplně jako, není to žádná chuťovka. Nicméně vlastně ta metoda spočívá v tom, že každou hodinu byste měli pozřít sklenici tady tohodle toho nápoje mládí a měli byste vlastně být absolutně zdraví, jako řípy, nemělo by se vám nic stát a tak dál a tak dál. No. A já jsem tady měla připravený video, doufám, že ho, ano, mám ho tady připravený, tak se spolu pojďme podívat na to video. A já když tak potom ještě mrknu na Wikinu třeba k nějakým doplňujícím informacím. Jinak mimochodem největší sláva mu vypukla v době, kdy já jsem se narodila, znamená v roce 1992. Tak to bylo jakoby v podstatě na vrcholu svojí kariéry, kdy dokonce snad ty jeho produkty, co prodal, to znamená ten odšťavňovač a věci kolem toho, vlastně prodal v hodnotě 100 milionů dolarů. Což teda, já přesně nevím, počkejte, já se podívám, kolik to je korun. No, což máš nějakých, ty vole, 2 miliardy? Asi se mi udělalo mdlo teďka. Jo. Takže kdybyste chtěli vydělávat velký peníze, tak asi dobrý začít na odšťavování mrkví a nevím čeho všeho, i když hádám, že dneska už tomu nikdo neuvěří. Taky sráče jsou i u nás, když jsem zjistil, že máti chodí k nějakému, co jí prodával předražené bylinky na rakunu, jak jsem měl mu chutit upravit obleči. Chodila normálně na chemo, ale tohle je prostě strašně nemorální biznes. S tím a prostě souhlasím, je to odporný, je to fakt odporný. Na druhou stranu, já bych jenom chtěla říct, že podle mě hodně ta psychika člověka, který trpí touhletou hroznou nemocí, musí být velmi poznamenána a myslím si, že dokážu si představit, že kdybych, nedej bože, trpěla takovouhle chorobou, tak bych byla ochotná zkusit absolutně cokoliv. Absolutně cokoliv, i kdyby se to zdálo sebe méně reálný, tak bych pravděpodobně zkoušela úplně cokoliv, aby se z toho dostala. Takže já bych jenom chtěla říct, že ano, takovýhle lidi jednak jsou velmi snadným terčem těchto podvodníků a je to fakt hnusný, je to hnusný, je to nemorální, je to odporný, ale na druhou stranu
rozumím i tomu, že se najdou takovýhle lidi, kteří jsou opravdu zranitelní a jsou schopni se nechat nalákat. Protože, jak říkám, pokud seš smrtelně nemocen, věřím tomu, že bys byl schopen vyzkoušet absolutně cokoliv, aby si byl v pořádku a mohl sledovat dál svoji rodinu, jak roste, jak prostě se rozvíjí a tak dále, tak dále. Takže jenom to chci říct, že chápu vlastně, jakoby, jo, že i když byste třeba chtěli tomu člověku zakázat, aby někam docházel, tak se obávám, že zároveň by třeba mohl mít i pocit, že se mu snažíte brát nějaký možnosti třeba, nebo něco takového. No. Jay Cordage. Jinak mimochodem po tom, co umřel, tak ještě stále si můžete objednávat nějaký jeho knížky, receptů a já nevím co všechno, jo. Protože samozřejmě tyjo, potřebujete recept na to, jak správně odšťavnit banán? Pomeranč a já nevím co všechno, v jakým poměru, tak dál. Gletmeister, zdravíčko. Na zeleně je nejcennější hlavně ta vláknina té zeleniny, ne tolik ta šťáva. Navíc ta spotřeba na to, aby si měla litr šťávy, je fakt šílená. Rozum, stoprocentně. Jenom si vezmi, když si uděláš z kila pomerančů, když si je odšťavníš, jak málo ty šťávy máš, jo. Tak, jdeme se na něj podívat. Father of juicing, jo, ty vole. That's right. Can you imagine? And so we have a lot of fantastic information to share with you, knowledge that we've accumulated for many, many decades, and we're just so grateful to have you with us. Yeah, and I just want you to know I'm just getting started with you. Oh, he's just getting started, okay. We've got juicer reviews and blender reviews ahead to show you. We've got juice therapy recipes to share with you that no, we've accumulated. Tady tyhle ty všelijaký polníček a tohle to chutná tak strašně hnusně. Já jsem to fakt zkoušela, je to odporný. All these decades that we've been sharing juicing. So subscribe today so you'll know when we post our next video. Yeah, and Jane, I hope to see you back real soon. Tak, to byla nějaký jako představení jejich kanálu. Nebude dobrý, no nicméně, počkej. Pravý pomerančový juice. I'm going to show you something that's very, very important. It could really, really help your health too. One of the things you want to do is to be able to make orange juice instead of orange water. Oh, yeah, now, you may think, what's he mean, orange water? Well, let me show you. Let me show you why. You notice I've got four oranges here. A hlavně chat, David, jak chcete každou hodinu dosáhnout toho, abyste měli každou hodinu juice? Pro pracujícího člověka nemožná záležitost, jo. And you notice how much of that white pulpy part I've saved? Now let me show you why I peel these ahead of time. And the reason for peeling, that's something I have to mention. In the peeling of an orange skin, there's an aromatic oil, which is indigestible by the human body. And they use it to make munitions and fireworks, etc. out of it. Very, very inflammatory. Now, this is... Počkej, on řekl, že v té slupce je nějaký jakože olej, jakože, počkej, jaký olej říkal? Jako aromaterapeutický, říkal to? Now, this is something that you don't realize. Most people will take an orange and cut it in half, right? They have various contraptions. They have a handle one that will just pull a handle right down and squeeze it into a pitcher. And they have the stationary one like this that you do a little bit of this kind of thing, you know. And then they have the electric one where this spins automatically. And you just hold it, the orange or the lemon underneath there and you just let it squeeze. Kdyby si se necpal jenom zeleninou, tak máš síly dost, abys to odšťavnil, no. And all you're doing when you're doing that, you're not juicing it, you're squeezing it. And when you squeeze it, all that comes out of there, something that tastes real good because it's almost all sugar, natural sugar. This is the orange juice that you're familiar with, made with a reamer. That's the kind of orange juice you're accustomed to. That's not orange juice. Let me show you what real orange juice looks like. Tak a teď nám vysvětlí, jaký je rozdíl mezi tím, když si vymačkáš pomeranč na tomhletom udělátku, který hádám, že ten odšťavňovač ruční máte každý doma. A jaký je rozdíl mezi tímhle? On nám tvrdí, že tady je klasická šťáva, kterou všichni známe, protože je plná cukru, jo, je dobrá, tak teď jsem zvědavá, jestli nás bude přesvědčovat, že tento odšťavňovač má speciální filtr, který oddělí cukry od té šťávy. Protože jestli jo, tak to bude opravdu jako... When you do an orange at home with this juicer,
You peel the orange coloring only, and you retain that white pulpy part, because that white pulpy part someday is going to save your life. That has your... Slyšeli jste to? Takže proto z vás dost neslyšeli. Když budete používat tento přístroj, tak budete vlastně, vy ten pomeranč oholíte tak, že vám tam zůstane takovej ten, ta bílá část, jo. Ta bílá část vlastně pod tou kůrou přímo je taková ta jakoby fluffy, no, taková ta prostě nadýchaná bílá část. A to je to, co vám jednou zachrání život. No, nevím jak vůbec, ale. And the capillaries of the human body. Jo, posiluje to krvinky, jo, krvinky to posiluje, prosím vás, jo. And here's what you do. A všechno. You save this white pulp. The white pulp has the flavonoids in it. Bioflavonoids. Flavonoid. Jsou známé pro své antioxidační účinky. Tak já, že prej to má něco, že to je přenášeč chuti a ono hovno. Celkem k flavonoidům patří 60 látek, bla, bla, bla. OK, takže mi chceš říct, že to má jenom antioxidační účinek, jo? Já čekala, že to bude nějaký ty vole, já čekala, že potom omládneš, narostou ti vlasy nebo něco takovýho. Člověče, já nevím, tady vypadá hrozně unaveně, já bych mu i věřila, že x let přežívá jenom na té šťávě. Vitamin C, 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 K, A, B, C, D, E, F, G. Co? Vitamín, já to jdu najít, jo? Vitamín C, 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 K. Tady nic takového není, tady jenom koronavirus mi to našlo v první řadě, počkej. K and K3. Bioflavonoids, they call it. Vitamin C, double C, K and K3. Takže fakt C, dvojitý C a... To nic takového neexistuje, ty si vymýšlíš. Máme tady nějakýho chemika někde? Ne, nic takového tady nevidím, nic. Ne, sorry, Google nezná C, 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 K. Sorry, jako, vymýšlíš si. Take your orange. You're not just squeezing it now. You've never had orange juice before, you've had orange water. This is orange juice. Let's see you try to do orange juice like... Mně je úplně jasný, že tam narvali těch pomerančů minimálně milion, aby vůbec to bylo tolik. Like this at home. With just the reamer type of things. Jež, ale já bych si to dala. This is my second orange. Hrozně ráda pomeranč. Prý, že tohle je jeho teprv druhý pomeranč. To je prostě totální bullshit. Nikdy neuděláš ze dvou pomerančů takovýhle množství. To by musely být pomeranči minimálně velký jako lidská hlava. Víš co, to je tak odporný prostě a ty lidi tomu důvěřují, ty diváci sedějí a... Kupuju, kolik to stojí? Já jsem taky měla odšťavňovač, tak proto vím, kolik z toho teče tý. A tohle to fakt není ze dvou pomerančů. Ani omylem. That does not look the same, does it? Mhm. No, nevypadá to stejně, no. A co jako? This is very watery. It's clear. This is orange juice. This is sugar water. That's just the sugar. You know how little bit of food value that is? Probably less than 5% of the food value. The food value lies in the white pulpy part, those are your bioflavonoids that strengthen all the blood vessels and the capillaries of the entire body, especially your brain. A zase opakuje to, co už jsme slyšeli, že prostě tohle je díky té bílé části, která prostě v sobě uchovává flavonoidy, který posilujou krvinky a posilujou tyhle, já nevím, žíly, já nevím co všechno, tyho celé jeho tělo to posílí. Prostě tyhle typický teleshopping, kde prostě tobě řeknou jednu informaci a opakujou ji dvakrát, třikrát, čtyřikrát, dokud si to prostě člověk nekoupí, že? Doufám, že ten meloun odšťavní s kůrou. Mílo, neboj se, to posiluje bílý krvinky. Ježiš, to je jak za krále klacka. Vždyť ho zabiješ! Zavraždil zapíkatý celér. Zkoušela jsem smoothie. Špenát s tvarohem odtučněným
A dvě mrkve k tomu byly. Jo, a dvě jabka, nebo tři jabka. Tenhle ten recept. Nic hnusnějšího jsem v životě nepila. Chutnalo to strašně. Bylo to odporný, mělo to divnou texturu a bylo to... Fuj. Takže nevím, no, jak tohle může být dobrý, jako. All life on this planet emanates from veškerý život na této planetě. And here it is. V této sklenici drží veškerý život na této planetě. Čet, nezapomeňte, pokud vidíte na nějaký zelení nebo ovoci bílej proužek pod slupkou, znamená to, že tam jsou flavonoidy, který posílí imunitu, tělo, tepny, krvinky a omlazují. Takže až budete teďka kupovat zeleninu nebo ovoce, tak musíte sežrat hlavně to bílé.